Měli fanoušci i novináři na nepovedený úvod a své Janošíky by nejraději vynesli až k titulu. Ohromná radost na stadioně v Johannesburgu. Gejzír emocí na slovenských náměstích. A dlouhé noční oslavy ve slovenských hospodách, sem tam i s nějakou tou slevou na alkohol. Tak vypadají poslední slovenské hodiny. Noviny píšou o Janošících, kteří oloupili nafoukané Italy. Fotbalisté jsou rázem za obletované bohy. Po tom včerejším výkoně a vítězství, myslím si, že to je normálně. Trenér Weiss už nikoho neuráží a i když po výhře podpořil Bobříka mlčení vůči novinářům, dnes ho prolomil. Je v euforii. Hned po narození syna je dnešek mým nejlepším dnem v životě. Podobně je na tom i střelec dvou gólů Robert Vitek. Říkali, že je starý a pomalý, teď jim to vrátil. Dokonce vede tabulku střelců šampionátu. Jsem hrozně rád i voči tým všetcím neprajníkom, ktorí mám a ktorí sú, ktorí budú. Jeho krásná žena, zpěvačka a tanečnice je proto v Bratislavě v kurzu. Všichni se jí ptají, co říkal hned po zápase do telefonu. Stále opakoval, že děkuje mně, že děkuje děťom. Slováci prostě prožívají fotbalovou pohádku. Už teď jsou úspěšní a nic na tom nezmění ani pondělní osmifinále s Nizozemskem. V osmifinále jsou i Brazílie a